Co tam máš, Emi? Tašná. Klášna, ano. Co tam je? Co to je? Co tam je? No co tam je? Dobrá. Koulát. Čela. Korále. Korále, ano. Nejde. Co, nejde to? Co? Nejde to. Nejde to, no nech to na stromečku, Emi. Hvězda. Hvězda, ano, to je hvězda, ty jsi to pěkně poznala. Hvězda. No. Kolečko. Kolečko tam je. Kolečko. Lesník. To je srdíčko. Srdíčko. A co tam ukazuješ? Co to je? Co je to? Tak. Tak. Pupíček tam máš. Lupeníček. Lupeníček. Ale lupeníček. To je střapec. A kde je má? Evinka. Tam je Evinka, je vidět tam v baňce, viď? Je tam? Emi, oteď se ke mně. Emi, halo. Hvězda. Je hvězda, no. Hvězda. Hvězda je tam, no. Šáša. Šáša tam je zase. Šáša. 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 A tam máme kytičce. Dáváme. Papa. Papa, ano. Ahojte to.